Milí přátelé, já se tady tak uculuju, protože tohle video, které vám právě natáčím 30. prosince 2021, už jsem měla v plánu natáčet před Vánoci a původně měl být toto s touto krásnou scénérií vánočního stromečku takový vánoční pozdrav, ale já jsem to vůbec, ale vůbec nestíhala. Nevím, jak jste to měli vy. Ale u nás byl prosinec velmi dynamický s létáním a cestováním na semináře, které jsme učili. Velká dynamika kolem dětí, domácnosti a další věci, které se děly v mém a našem životě. Potom ještě před Vánoci Olík dostal neštovičky, takže místo, aby chodil do školky, tak už byl doma a byla to zkrátka jízda. Takže jsem vám vánoční přání alespoň zapsala, psané podobě. A teďka to doháním takovým uzavřením toho roku nebo pozdravem na konci roku a takovým prvním přáním do toho dalšího. Ale protože ještě nejsme v dalším roce, tak bych tak nějak chtěla uzavřít, že to vnímám, že za sebou máme všichni poměrně náročný rok a že možná i v sobě cítíte určitou únavu. Alespoň já ji vnímám, i když aktuálně, díky bohu, ne v tom osobním životě, ale vnímám to ve společnosti, vnímám to v tom prostoru, který nás obklopuje. A myslím si, že ať už si to uvědomujeme více nebo méně, tak se to nedá úplně vytěsnit. A současně vím, že pro řadu z vás ty změny, které přicházely, a i bolestné rány, které přicházely, byly opravdu náročné. A tak možná cítíte i vy, že nemáte takový ten obvyklý entuziasmus, vstupujeme do nového roku, ale spolu s tím musím říct, že na mě už přichází, i když jsem ho dlouho také necítila a měla jsem tam spíš tu dynamiku toho, co všechno se dělo, co všechno jsem potřebovala zařídit a věci se úplně neděly tak, jak bych si je představovala a vnímala jsem, že zejména ten prosinec nebo už od poloviny listopadu to bylo spíš takové náročnější, očistnější období, které teda bylo i v životech mnoha mých přátel a říkala jsem si, tak to je asi něco opravdu, jak se říká, ve hvězdách. A já osobně to mám tak, že věřím, že se zkrátka určitým očistám nevyhneme navzdory pozitivnímu naladění, akorát jde o tu míru, jak moc se nás to dotkne, to znamená, jak moc jsou náročné ty stavy, které procházíme, jak moc hluboké, skrz jaké události přichází. Ale pravděpodobně většina z vás, kdo mě posloucháte, tak jste takové očisty mohli ve svých životech vnímat, anebo pořád ještě vnímáte právě teď. A tak bych k tomu chtěla říct, že já osobně to pozoruju tak, že to prostě patří k téhle době a že se něco očišťuje, že se něco transformuje nejenom na té kolektivní úrovni, ale i v každém z nás individuálně a že je to zkrátka důležité, je to potřeba. A pokud nějaké takové očisty procházíte, tak vám moc přeju, abyste i v průběhu toho vždycky měli v sobě určitou kotvu vnitřní, abyste nikdy nestráceli nadhled, anebo ho zase brzy získali, ale abyste měli takové bezpečné místo v sobě, a abyste věděli, anebo si to napsali někam na zrcadlo, na zeď, a dali si lísteček do peněženky, jak se říká angličtině, a nevím, kdo to řekl, ale pamatuju si to jako citát. This too shall pass away. I toto přejde. A něco přijde. Přejde. Dříve něco přejde. Později. Ale máme garanci, že všechno, co se v našich životech děje, dříve nebo později přejde. A tak vám chci popřát, aby pokud procházíte něčím náročnějším, anebo vám zkrátka chybí ten entuziasmus, chybí vám energie, tak aby jste zase brzy byli ve své kůži, občerstvení, obnovení, pročištění a s nějakým novým horizontem před sebou, protože my potřebujeme mít před sebou nové horizonty, my potřebujeme vědět, že v tom životě někam jdeme, že někam směřujeme a přeju nám všem, abychom v našich životech nacházeli víc a víc světla, víc a víc lehkosti, víc a víc lásky a aby i ty náročné okamžiky, které čas od času procházíme, posloužily právě tomu, aby bylo v našich životech víc světla, víc lásky a víc významu.
A co bych ještě chtěla dodat k těm přáním, a je, abyste byli šťastní, abyste byli zdraví, pochopitelně, a abyste zkrátka žili život, který vás baví a který vám dává smysl. Tak to je můj pozdrav na konci roku. A jak jsem říkala, tuhle scénu, kdy sedím u stromečku a nahrávám pro vás, tak to už jsem měla jako vizi zhruba od poloviny prosince a říkala jsem si, jo, natočím to. A až teď se mi to povedlo. No a na závěr udělám takovou reklamní chvilku. Pravděpodobně řada z vás už ví, že v tomto měsíci máme mnoho slev na moje online programy a vy, kdo to víte, tak už klidně vypínejte tohle video. Vy, kdo ještě nejste úplně v obraze a možná by vás zajímalo, jak se dostat o něco hlouběji, o něco dál ve svém prožívání, jak v sobě udělat ty změny, které pak přinesou i změny ve vašich životech a ve vašich vztazích, tak vás ze srdce zvu, abyste prošli některé z mých online programů, které pro vás jsem připravila a průběžně připravuji a upgradeuji. Je toho opravdu celá řada teď už a v průběhu prosince jsme připravili takzvané vánoční slevy. A ty slevy končí. Končí 31. prosince o půlnoci. A pokud byste rádi se mnou šli nějakou hlubší cestu, a můžete využít tím pádem tenhle okamžik a využít i toho, že ušetříte, když se pro některý z těch programů rozhodnete teď. Kdybyste se v tom chtěli víc zorientovat, tak máte několik možností. Jdete na můj web denisapalečková.cz a přečtete si, co všechno tam je. Kliknete na odkaz, který se jmenuje Vánoční nadílka a tam najdete přehled všech programů, které jsou online, které jsou aktuálně zlevněné, které můžete darovat i jako dárkový poukaz. A jsou tam i dárkové poukazy na masáže v mém masážním studiu Arkája, které se nachází v Praze na Vinohradech. To vše platí do 31. prosince. Pokud se vám nechce tolik číst, tak já vám udělám takový stručný mluvený přehled, který jsem během tohoto prosince zatím ještě takhle podrobněji nedělala. A tak alespoň letem světem, asi nebudu mluvit úplně o všem, ale alespoň takový přehled toho, na jakou cestu byste se mohli vydat a co přitom můžete zažít a získat do vašeho života, anebo takhle můžete pozvat někoho z vašich blízkých. Rok otevírám kurzem Jak žít své sny a ještě předtím je to seminář Rituál splněných přání, který probíhá online přes Zoom 1. až 2. 1. 2022. Tenhle víkendový kurz povedu s Richardem Vojíkem, kterého někteří znáte z občasných vysílání, která děláme společně, a nebo z retreatu pro páry, které spolu vedeme, a nebo z výcviku celostní smyslné masáže, protože my už spolupracujeme od roku 2003 jako lektoři. Takže za sebou máme hodně let a asi stovky seminářů. A tak ten rituál splněných přání online, který můžete sledovat odkudkoliv na světě, bude právě 1. až 2. 1. a je to takový nakopávač, je to taková koncentrace, energie, povzbuzení a současně mnoha praktických kroků, které je užitečné dělat na začátku roku, kdy odkládáme a uzavíráme a současně začínáme tvořit. Takže my vybudujeme energii a vložíme jich do tvoření našich snů, do tvoření našich přání, do toho, abychom se spojili s tím, co nám v životě opravdu dává smysl a postarali se o to, aby se to v našem životě skutečně dělo. Tento kurz je postavený na živém vysílání a budete tam mít kratinkou dobu jednoho týdne. Pokud byste nemohli o víkendu, ale chtěli byste být součástí tady toho živého proudu, tak po dobu jednoho týdne bude záznam v uzavřené facebookové skupině. Podobné téma, ale jiný formát a větší rozsah kurzu a větší hloubku kurzu nabízí kurz Jak žít své sny, který provázím od 7. ledna, taktéž online. A tenhle kurz vy si sledujete, kdy chcete, ráno, v poledne, večer. Přístup máte po dobu jednoho roku, ale až do začátku února já s tou skupinou aktivně jsem, odpovídám na otázky,
je tam vzájemná podpora v uzavřené facebookové skupině a ta často přetrvává i po mnoho následujících měsíců, kdy si účastníci, ženy i muži, dávají takovou zpětnou vazbu, co se v jejich životech děje, a je to určitý zdroj povzbuzení a ukotvení po celý ten následující rok. Potom 16. ledna je opět přepis limbického otisku. Pokud jste ho ještě nezažili, tak bych řekla, že to je takový must go seminář nebo mini workshop, na kterém prostě musíte být a chcete být. Je to 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací a ta je velmi dojemná, velmi hluboká a stará se o přenastavení, přepsání určitých limitujících vzorců, kteří v sobě všichni máme. A je to zážitek, který jde opravdu dost do hloubky a je velmi povzbuzující a očistný. Tento další mini workshop pořádáme 16.1. opět online, takže se připojíte odkudkoliv, kde se zrovna nacházíte, a trvá přibližně 5 hodin. Takže v neděli 16.1. od 5 hodin přepis limbického otisku. No a další, co jsem pro vás nachystala v tom roce 2022, jsou mé oblíbené kurzy pro ženy, které jsem tentokrát spojila v prezentaci pod název Šťastné ženství. Je to 3měsíční cesta, určená výhradně pro ženy. Ty předchozí kurzy byly i pro muže, ale Šťastné ženství, jak napovídá název, je výhradně pro ženy a pomáhá ženám, aby se ukotvily v lásce v sobě, aby se dokázali víc uvolnit v životě, aby byli sami sebou v souladu, aby měli větší zdroj energie, aby měli víc životní radosti a víc lásky. A tato trilogie zahrnuje kurz Láska je tvůj zdroj, který je o vztahu k sobě. Láska je tvůj zdroj ve vztahu, a ten je o vztahu k mužům. A Láska tělo intimita, a ten je o těle a intimitě. Při této cestě procházíme vztah ke svému tělu, ke svým emocím, ale i vztah ke své mámě a ke svému tátovi. Pokud máte partnera, tak k partnerovi a k minulým partnerům. Takže je tam hodně, hodně léčení, hodně uzdravování různých bolístek a ran, které jsme v průběhu života také dostali. A současně je to kurz, který vás vede k tomu, abyste byli v životě víc uvolněné, víc šťastné, víc silné vnitřně a víc spokojené. A světe div se, když tyhle změny v sobě projdeme, tak zaznamenáváme změny i v životě venku. Tak se dějí zázraky, někdy doslova, i ve vztazích s ostatními lidmi. A tohle není pouze má teorie, to jsou slova mnoha a mnoha účastnic. Tento kurz prošly už tisíce účastnic. A velmi často jeden z prvních efektů, které zmiňovali, bylo a jednak cítím se lépe, ale taky wow, můj muž se ke mně chová jinak, moje děti se chovají jinak, nebo můj pes, moje kočka se ke mně chová jinak, moji spolupracovníci se chovají jinak. A to je právě to, že když my změníme něco v sobě, tak najednou i ostatní k nám přistupují jinak. A to byl jeden z mých silných záměrů při tvorbě tohoto kurzu, abych ženám pomohla vylepšit i vztahy v jejich životě, aniž by potřebovali tu spolupráci od ostatních. Jo, je zatím i ta otázka, jak zlepšit partnerství, když partner nechce nic dělat. A ne vždycky to jde, ale velmi často to jde. Tím, že my něco změníme v sobě, změní se i partner. No a pokud máte to štěstí, že váš partner se také chce měnit a chce podpořit, abyste byli ve vztahu šťastnější a spokojenější oba dva, tak jednoznačnou odpovědí je retreat pro páry, který nás čeká 21. až 23. ledna v online podobě a na začátku února a na začátku března jako živý seminář se setkáním a ubytováním v hotelu. A je to transformační víkend, který vedu spolu s Richardem Vojíkem. Je velmi intenzivní, velmi hluboký, pomáhá vám řešit mnoho náročných momentů ve vztahu, pomáhá vám rozdmíchat lásku i v naprosto vyhořelém partnerství
A přestože si netroufám tvrdit, že by to fungovalo u 100% párů, které na kurz přijedou nebo sledují z domova, tak to množství změn v párech, v partnerstvích, která někdy vypadají velmi divoce, nebo ti partneři říkají, no my už jsme se jako odcizili, už nás to spolu tolik nepojí, a najednou pak zjistí, kolik je tam citu, kolik je tam lásky, kolik je tam blízkosti. A pokud je to něco, co byste si chtěli do vztahu dopřát, tak jednoznačně retreat pro páry. A akorát na něj potřebujete toho partnera. Pokud byste vztah chtěli zlepšovat, tak můžete i do kurzu Tajemství šťastného vztahu, který je koncipovaný zase jinou formou. Není to živý přenos, jako v online retreatu pro páry, ale je to kurz, kde vstoupíte do členské sekce a tam máte nachystaná videa, mnoho hodin obsahu, které se týkají každodenního života, které se týkají intimity a milování. A zase, vy si ta videjka sledujete, kdy chcete, vracíte se k ním, jak potřebujete. Přístup do tohoto kurzu máte na 3 roky, takže ji opravdu můžete studovat dlouhodobě a někdy zjistíte, že když jste ho prošli a vracíte se na začátek, tak i tomu začátku rozumíte zase jiným způsobem. Je to i kurz, který si rádi pořizují absolventi retreatu pro páry, tak aby si z části mohli ukotvit a prohloubit ten obsah, který na retreatu pro páry načerpali, a současně ho rozšířit, protože třeba oblast, která se věnuje intimitě a vědomému milování, je násobně širší, než je na běžném retreatu pro páry. No a tenhle kurz, přestože je partnerský, tak má tu výhodu, že ho můžete absolvovat i sami, i když partnera nemáte, ale chcete se na to partnerství připravit, a za mě to jednoznačně stojí za to připravovat se na partnerství a učit se o vztazích, protože jsme se to málo kdy naučili, málo kdy jsme měli to štěstí, že nám naši rodiče byli dobrým vzorem. A tak ta partnerství tvoříme metodou pokus omyl. A přitom i toto je oblast, kde se můžeme poučit, kde se můžeme něco naučit, kde už se učíme o tom, jak tvořit ten láskyplný vztah, který je současně i vášnivý a který v sobě má lásku i vášeň dlouhodobě. Určitě bych k těm vztahům ještě chtěla říct, že pokud ve vztazích zažíváte nedorozumění a konflikty, tak to rozhodně nemusí znamenat, že váš vztah je špatně. Konflikty se odehrávají ve všech životech a ve všech vztazích. Nedá se jim vyhnout, leda byste byli už mrtví. A nebo jste hodně uzavření a svoje bolesti si držíte v sobě. Každý vztah a každý život i individuální čas od času obsahuje konflikt. A konflikt jako takový není špatně, ale my můžeme s konfliktem zacházet mnoha různými způsoby. A to je to umění života. Naučit se z konfliktu vytěžit a využít ho pro pozitivní transformaci a nebát se ho. Nebát se, a že zase přijde. Nechtít mít jednou provždy život bez problémů a konfliktů. Oni prostě budou přicházet. A ten fígl je v tom, že my se naučíme, jak s těmi situacemi zacházet, tak aby nás ve výsledku posilovali a v případě vztahu stmelovali namísto rozdělovali. A věřte mi, že úspěšné dlouhodobé vztahy jsou většinou úspěšné v tom, že ví, jak konflikt zvládat, a ne jak se mu vyhýbat, jak ho nemít vůbec. Tak to je k těm partnerským otázkám. Tady by vás mohl zajímat i kurz Jak uspokojit ženu, který je rovněž online, a je to ta forma online kurzu, kde máte přístup a studujete si ho, kdy potřebujete, jak potřebujete, vracíte se k němu a tak dále. Je určený primárně mužům, ale třeba i zvědavým ženám. A kurz Jak uspokojit ženu, jak napovídá název, se týká intimity a zahrnuje spoustu praktických věcí z každodenního života, protože je důležité chápat, že ta ženská intimita, ženská sexualita je provázaná s každodenností toho vztahu a nejde to úplně oddělit. A skvělá sexualita není postavená jenom na tom, že znáte erotogenní zóny, ale i jak běží váš partnerský život a od rána do večera, tak to všechno vytváří určité zázemí, určitou základnu pro tu sexualitu.
A proto to sexuální uspokojení ženy je velmi často provázané i s tím, co se děje během dne. A to všechno muže učím. A musím říct, že už mi tolik mužů napsalo, jak moc mi za program děkuje, jak moc z těch věcí, o kterých jsem mluvila, oni neznali, nevěděli a někdy to bylo i s povzdechem. Tohle, kdybych věděl dřív, nemusel jsem se rozvádět. Tak já doufám a moc si přeju, aby se tenhle kurz a i ty další partnerské kurzy dostaly k ženám a k mužům dříve, než se budou rozcházet a rozvádět, aby přišli včas, ať už jako prevence určitých konfliktů a rozkolů, které by vedly k destrukci, a nebo dost včas na to, aby tam byla ještě vůle a chuť ten vztah znovu zacelit a nasytit láskou a pozorností. A většina, ne-li všechny ty kurzy, o kterých jsem mluvila, myslím, že všechny, mají až do 31. prosince navíc ještě menší či větší vánoční slevu. Takže si dovolte ji využít a nakupte pro sebe, nakupte pro své přátele a postarejte se o to, ať jste v životě radostnější a šťastnější. To je i ten můj záměr, se kterým jsem všechny ty kurzy tvořila a tvořím a se kterým dělám všechnu svou aktivitu pracovní, aby bylo v životě víc šťastných lidí, víc šťastných vztahů, víc šťastných rodin, aby nevznikala nedorozumění, která jsou často zbytečná, aby nevznikala i destrukce a dramata, kterým lze předcházet, a abychom si dovolili žít v lásce a v harmonii a v radosti. A to neznamená, znovu řeknu, že všechno musí být jenom sluníčkový a růžový, ale každý z nás potřebujeme cítit, že ten náš život má smysl, že jsme pro někoho významní, že máme v našem životě vztahy, které jsou plné lásky a výživy. A moc vám přeju, abyste všichni z vás tohle prožívali v každou chvíli svého života. I když třeba zrovna nemáte partnera, tak ve vašem životě jsou další vztahy. Jo, a pokud se do partnerství chcete otevřít, tak je to i jeden z mých kurzů pro ženy, které by si přáli do svého života pozvat partnera. Tenhle kurz nese název Jak se otevřít do vztahu, a také ho můžete do něj vstoupit kdykoliv, poslouchat si ho kdykoliv. A je zaměřený i na to, jak v sobě třeba uvolnit určité bloky anebo limity, které nás takzvaně chrání před tím, abychom do vztahu vstoupili. Protože často si toho muže do života nepustíme, protože máme strach. Máme strach, že se opět spálíme, máme strach, jaké to bude, máme strach, že se budeme muset nějak omezovat a přizpůsobovat. A někdy jsou to právě tyto obavy, které pak vytváří, že opravdu žádný muž do našeho života nevstupuje, i když hlava by chtěla, anebo že do svého života pouštíme muže, kteří jsou například zadaní, takže vlastně nejsou úplně pro nás a tak dále. Tak to byla ta inspirace, kterou jsem s váma chtěla ještě nazdílet pro ty z vás, kdo raději posloucháte, než čtete, a kdo jste se takhle ode mě přímo chtěli dozvědět něco k tomu, co jsem pro vás v průběhu posledních let připravovala a stále připravuji. A na mém webu denisapalečková.cz najdete všechno podstatné, najdete tam celý ten přehled všech kurzů a širší přehled kurzů. A ve vánoční nadílce najdete i odkaz na dárkové poukazy v Arkáje. A pokud budete chtít využít těch vánočních akčních cen, tak ty platí do 31.12. Mějte se moc, moc krásně. Já vám přeju, ať ve svém životě vždycky cítíte smysl, ať i když procházíte něco zrovna náročného, tak ať prostě jste spojeni s tím, že to, co se ve vašem životě odehrává, má význam a že vy jste silnější než cokoliv, co za vámi v životě přichází. Ať se radujete, ať prožíváte hodně lásky, a ať je ve vašem životě víc a víc radosti a lehkosti. Mějte se moc krásně.